Byl to den jako každý jiný. Nikdo neví, kdy to začalo, ale všichni ví, jak to dopadlo. Masy oživlých mrtvol se valily Bůh ví odkud a infikovali kohokoliv, kdo jim přišel pod ruku. Nikdo nakonec nedokázal utíkat tak rychle a tak daleko, aby jim utekl. Byli naprosto všude. Nakonec i vojsko padlo. Málo kdo dokázal přežít první pár dní. Spousta lidí umírala, spousta lidí bojovala. A však s každým mrtvým, nemrtvý opět zvítězil. Nicméně z popela padlého lidstva se zrodili dva hrdinové. Jejich příběh teď budeme sledovat. Ty krávo. Co je? No, kdybych měl čas, tak bych nepohrdnul trochu pomocí. Aha. Ty vole, no jo. Bacha za tebou. Kde jsi sebral? Já nevím, já jsem otevřel dveře a byli tam. Aha. No pěkné, pěkné. Ty vole, možná mám něco v kalhotě. Přijel jsem ho. Ty jsi tam byl? Fakt? A neměl jsem, nedostal jsem z toho žádný expy. Deset nábojů. Krvácíš? Jo, ale jsem to odstavil. Já mám dost nábojů, tak pojď sem do té místnosti. Tak pojď je zastavit na schodech. A ten pes mám do chvíli. Tak jo. Kolo je ready, pane. Tak zatím. Zatím. Super. Ještě, že to můžu sbírat okolo, protože teď jsem zapadl do díry, kterou jsem tu vykopal. Tyjo, tam na mě furt kouká, tyjo. Tam se musíme podívat. To je nějaký panství, ty vole. To není kostel. Na kopci, víš? Možná nějaký hrad? Nebo něco? Hele? No. A nevím, jestli jsi všimnul, ale... Je sedmý den. Jo. Tak ty jdeš renovovat to naše panství downtown? Ty zbláznil, tam nepřežijem. Ale tady bychom mohli, tak pojď za mnou. Ty jsi na farmě? No. Tady, když vezmeme po žebříku nahoru, a pak odkutáme ten žebřík. Tak nám zbůraj farmu. Ty střílíš? Aha. Divoký prasata tu byly. Jsi říkal, že jsou nějaký hustý, tak jsem nechtěl riskovat. No, prasata radši neriskuje, no. Tady je to samý divoký prase. Já jsem se lek. Se posral skoro. A mě vyskočil ze skříně.
oni to jsou hrozný svině, oni jako ne, že by hned vyskočili, oni čekají. No, až pojď okolo. Ne, já jsem stál před tou skříní a on ještě chvilku čekal. Ty vole, co se tady stalo? Ty jsi naproti v tom bajáku? Jo. Já ani možná nechci vědět, co se tady stalo. Krávo. Nějaký zlej sklep. Ale to se pak musíš jít podívat. Ugh. No, je to tam. Chci říct, že tohle farma je děsivá. A něco tu jako chrčí, ty vole. Do prdele. Do prdele. Okej, okej. Not good. Jako docela velký zombie osob, ty vole. Mám strach, kolege. A už jdou skrz. Spíš tý 100 dole, tam jde vylez hodně vysoko, ale mě nezbu 100 dolů. To je nějaká požehnaná kukuřice. A venku je nějaká sled? Kámo, to si neviděl sklep tohohle baráku. A venku je nějaká velká klec, a tam je napsáno Grace. Jo. Si tady drželi nějakou svoji dceru, která se proměnila v zombie. Jo, já jsem teďkon v druhém sklepě, ještě. Tam jsou jako čuníci na začátku. A vidím posvátnou kukuřici. Do prdele. Teď jsem našel něco hroznýho. Pojď. Jo, tady říkáš si pohoda, jo? Pohodička, klídek, jo? Pěstuju tu kukuřici, čum, co jsem našel. Pojď. No to... Prdele. Já jsem to jako neprozkoumal ještě, jo, tak nevím úplně, co nás tu čeká, ale... V té jeskyni jsi byl? Co je v jeskyni? Kurva. Macha. Tamhle je nějaký baťoch, ale... Hele, potřebuji, nechoď na to. Počkej, já vezmu ten baťoch. Kurva. Co je tam? No to musíš vidět, to se ani slovy nedá popsat. Co to kurva je? To hajzlu, co to je? Co to je? Nějaký velký zelený medvěd? Teď počkám. Jo, to by dávalo větší smysl. Zabijem to. Ty vole. Já nevím, jestli na to máme čas úplně. A náboje. Počkej. Já nevím, já se toho bojím dostal. Už dostal. Šípel. No ty vole, co jsi rozpoutal? On bude mít asi hodně životu. Hlavně si prorazí tu... mzíšku. Podle mě ta vede ven, víš. Asi jo. A za náma vole asi milion zombe. Do prdele. Ty vole. Nemůžu. Ty velké vlastně, a nemám obvod. Pomohl, ty vole. Běžím.
Kde seš? Počkej, čumáčku, počkej. Co? Promiň. Tak co uděláme s tím velkým divočákem? Nevím, zabil jsi to? Ne. Nemáš nějaký painkillery? To jsem jedno sežral. A další nemáš? Ne. Na, dělám pluba. Co to je? Super kukuřice? Mhm. Nebylo by lepší z toho něco udělat? Třeba ty semínka? Než to sežrat? Jo, to neříkám, abys to sežral, spíš abys si viděl. Počkej, já nevím, jestli máme šetřit náboje. Jo, no, vydržel, že to náboj bylo nic. Je po něm. Půjdem dolů? To si zlomíme hnáty, ne? Ne, nezlomíme. Jsem dole. Máš pochodeň? Máš nůž? Mám. Ona nejde rozsvítit, ale... Akorát už nic nemůžu sbírat. Počkej, tak já mám nůž taky. A já jsem zahodil tu. Prdele. Já jsem měl... Prdele. Já jsem měl baterku, já jsem ji omylem zahodil. Tady někde na zemi musí být. Ale. Kde? Vidím na ní. Nevidím ji. Mám ji u sebe. Jsme v té kleci. Mhm. Jo, on byl do těch 100 dole, tak musím ale rychle. Schválně tohle ta bouřka tak, jakože přichází ten krvavý měsíc. No. Bacha, tady na zem. Tam je jasný. Tady jsou na pojedu do bohnice. Ty jsi spát? Nespal. Jo, tak dobře. Už jdou. Bacha, nech jdu na jo, tak mě neschod. Já to odsekám? Ne, to já to odsekám, já nemám šup, já nemám sker. Jsou vevnitř. A já odsekám tady ten implement, to bys mi nemohli. OK, já pak tady na ty kudy vypadám asi. Počkej, tak já jdu. No. Není ani hodno. Já no. Svítím. Dobře. Na tu níž jistotu, to je dobré. Se něco rozpadlo nad mojí hlavou. Jak nad tvojí hlavou? Tady, na tom ochozu nahoře, na mě spadlo něco. Krámo. To něco bouchlo.
říct to dole, asi ten slut, možná. Jsi fešák, dokonce mrkáš, neuvěřitelný. A tady máš ty vody. A ty pak dám něco lepšího. Jo, ale musím říct kámo teda, že to, že ta farma naproti, to není dobrý, co se tam děje, nebo dělo. Viď? A to ještě nahoře jsou nějaký tu? No nahoře jsem ještě nebyl v patře ani vůbec. No, tam bych to ještě prozkoumal. Byť teda nemám vůbec místo v inventáři, ale ty asi ještě máš, ne? Mám, no. Ty už jsi dole. Kurva. Svejt. Zahodil. Já tu baterku zahodil. Do prdele. To není baterku. Není no, já tu baterku asi nemám moc rád. Se určitě skutálovala dolů. Pes. Oni běhají. Ne, no, my. Ne, jenom ona běží. Smrtelná, ne? Ne, oni když pak už padají, tak jenom to je animace. A tohle už neběhají. No, až zmizeli z toho světla, tak jsme vyřízený. Já mám si jen dvota, takže to mě někdo šněvný. Ale už je vidět. To bylo turbo teda. Okay. Ale ještě bych dohledal tady to patro, když jsme dali ve zkusné ruce. Určitě. Nahoru hladný lékej nemáš to. Mám ty painkillery, ale ty asi nepřidávaj. Jo, přidávaj, jak svině. Jo, tak to máš. Kolo G? Už je něco. Tady jsou skrytý dveře, ty mě zajímají víc. Víc než to, že tě skoro dostala velká tlustá máma. Já mám v tebe důvěru. Víš, co je hustý, kámo? Ne. Že tady má, že tady je zase Grace a ty dveře jsou vyražený. Tak teď nevím, jestli Grace, bylo to prase, velký. Takhle, kámo. Parkour, vole. Ale nůž. Cool, beru. Já jsem vole dopad k tomu prase. Aha, to chtěl si bokem, aha, jako taky. A nemáš blok, ten blok dřevěný? Jo, počkej, to je hmotný. Taky jsem dopadl k praseti. Aha, víčko. Prostě pouštěl nějaký plyn dolů do tý a tam byl slata super. Shit. Tady je k tomu celý ovládací panel. To je zlý, kámo. To je hodně zlý. Zajímalo, co ta kukuřice s náma udělá, až se sežerem.
pěstoval bych si jich víc, kdyby to bylo nějaký mega super. To podle mě nejde. Co nejde? S ním udělal semínko, nebo ne? Jde. Čekám venku. No. Když se všel podívat, jak dopadlo. Jak dopadlo, co? Ta 102. Jo, to je ono. No ty vole. Ta předstola, na který jsme stáli. Ty vole. Jo, tady to bouchlo. Jo, to nechápu, že ještě stojí. Podle mě, když zničej ty vrata tady ty, tak to spadne. Kdybychom to zničili tady. Už to padá. To jsme měli na mále docela. To jsme měli hodně na mále. To je proto, že zbaří celou zůstavu. Vypadá to tak? To jsme možná měli opravit. Ne, celou ne. No ty krávu. Víš, co si říkám? Za prvý nechápu. Vidíš tady taky ten levitující kus? Jo. A říkám si, to jsme fakt měli sakra štěstí. My bychom spadli. My bychom spadli, no. Vole. Tak tady příště už být nemůžem, no. Tady, kdybychom byli na té levitující plošině, tak dobrý. Ty už jedeš? Okay. No tak to bylo docela dobrodružství. No hele, sedmou noc jsme přežili. To je pravda. Ukončil bych to jako dost velký úspěch.